Dámy a pánové, nacházíme se ve Vrběticích na závodech. Vidíme Martina Hlavatého, jak si precizně, ale opravdu velice precizně chystá své náhradní koš. Prostě ho tam šplouchne. Jsme zvědaví na jeho dnešní výkon, opravdu. Už jsme teda tady v Japonské věce chyběla. Protože si chtějí na tady reputaci. Tak ten co běhám vždycky. Noče se domluvte spolu. Ano, a už to bude? S kamerkou na třetě.